Nazdar, já jsem Rob a tady v rukách mám rockovou mašinu od značky Godin, konkrétně model Summit Classic. Tělo téhle kytary je z mahagonu a přední deska je z javoru, krk je mahagonovej a hmatník je z umělého kompozitu Richlite, který má dost podobné vlastnosti jako eben. Tahle kytárka je osazená dvěma humbuckerama značky Seymour Duncan a zajímavý je, že mechaniky na tři tenký struny jsou dvakrát jemnější než na ty tlusté struny, takže je mnohem jednodušší doladit ten správný tón. Tenhle nástroj nabízí celkem klasický zvuk, zní to dost podobně jako typický Les Paul, takhle to zní u kobylky. V téhle mezipoloze jsou oba dva ty humbuckery dohromady a zní to takhle. No a tady nahoře je jenom samotný krkový humbucker. Ideální poloha na nějaký ty solíčka a tak. No a protože Godin vždycky nabízí něco navíc, tak na téhle kytaře najdete aktivní systém HDR, který se zapíná tady tím černým tlačítkem a dělá to, že to vlastně nakopne hlasitost a zvýrazní to středy, takže super na solíčka nebo na nějaký tvrdší hraní. Takhle zní kobylkový snímač bez něj. A když to zapnu, tak to zní takhle. Ve spolku od Gibsonu má dneska každý druhý, tak proč neskusit něco jiného? Já myslím, že tohle to má dost co nabídnout. Je to kytárka pro klasického rockového hráče, klidně i pro metaláka, protože ten aktivní systém tomu fakt dává koule. Přijďte si to vyzkoušet do kytar.cz, já moc děkuju za pozornost při shlédnutí tohoto videa. Pod tím nám dejte nějaký like, napište nám komentář, co si o té kytaře myslíte a odebírejte náš kanál. Já se budu těšit zase příště. Čus!